Miloš Hubáček, Titanic Část 23. Osm dnů již ve Washingtonu probíhalo vyšetřování katastrofy Titaniku a senátor William Olden Smith na, něm spo, na němž spočívala hlavní odpovědnost za jeho zdárný průběh byl k smrti unaven. Zhubl o 6 kilo a denně spal na nejvýš 4 hodiny. Dosavadní výsledky a vyšetřování mu však přinesly zklamání. Přestože získával stále přesnější a podrobnější obraz okolností zániku obrovitého parníku, to, čeho chtěl především dosáhnout, se mu nedařilo. Nenašel důkazy, které by mu umožnili podle Hartrova zákona volat za katastrofu k odpovědnosti Morganův trust. Po nocích Smith studoval námořní právo, a výsledkem bylo zjištění, že International Medica Medictile Marine Company postihu unikne a že američtí občané, kteří utrpěli v souvislosti s potopením Titaniku ztráty, očkodněni nebudou. Zjistil, že současná právní úprava zaviněné nedbalosti při provozu obchodních lodí je zcela nedostatečná a to, co prostá logika za takovou nedbalost považuje, nemůže být podle stávajícího amerického práva postiženo. Tak například vůbec neexistuje závazná pravidla, neexistují závazná pravidla, která by určovala, jakou rychlostí mohou osobní parníky plout ve vodách zamořených ledem. Pokud se týkalo výciku posádek v zacházení se záchrannými čluny, Zákon o obchodním loďstvu pouze požadoval, aby o každém cvičení byl učiněn záznam v lodním denníku. Ale jak častá mají být a co má být jejich náplní, o tom ani zmínka. Prokázané skutečnosti, které v případu Titaniku bezesporu mělo na katastrofě a velkých ztrátách na životech podíl, jako nedostatečný počet záchaných člunů, chybějící dalekohledy prohlídky, zanedbání výciku posádky, neospokojová organizace záchranných prací a podobně zákonodárství platné v roce 1912 nepovažovalo za právně významnou nedbalost. Smith byl dostatečně zkušený právník, aby si uvědomil, že za takovéhoto stavu je proti mamutinům Morganovu trastu bezmocný. <těk> 29. dubna oznámil, že výslechy příslušníků posádky Titaniku skončily a že se mohou všichni vrátit do Anglie. Jednoho angličana však pozdržel ještě jeden den, Bruce Ismaje. I když se nejvážnější obvinění vznášená proti generálnímu řediteli White Star Line ukázala jako neopodstatněná, nebo alespoň zveličená, v očích americké veřejnosti stále zůstával jedním z hlavních viníků tragédie Titaniku. Řadový američan neměl tak zasvěcený po přehled o celém spektru okolností, jež vedli ke katastrofě jako senátor Smith a další členové vyšetřovacího podvýboru, proto stále přisuzoval Ismajovi roli původce všeho zla. A tento názor nezdíleli jen prostí občané, Například tehdejší významný historik Brooks Adams zaslal jednomu z členů podvýboru senátoru Newlandsovi dopis, ve kterém napsal. Ismaj je odpovědný za nedostatek záchranných člunů. Je odpovědný za kapitána, který byl tak lehkomyslný, je odpovědný za nedostatek kázně posádky a za plavební pokyny kapitánovi, které pravděpodobně zavinily jeho lehkomyslnost. Tváří v tvář tomu všemu se zachránil, ponechav 1500 mužů a žen záhubě. Nevím v nedávné historii o ničem, co by bylo tak zbabělé a současně tak brutální. Jediná věc, kterou mohl udělat, aby prokázal svoji čestnost a upřímnost, bylo obětování života. Doufám, že vy, pánové, jasně vyjádříte, že pokud jsme sto tomu zabránit, tak takovým mužům nemůže být ponechána kontrola nad osobními loďmi. Senátor Smith ale už věděl, že věci nelze posuzovat tak kategoricky a zaujatě, jako to činil Brooks Adams. Ismaje nebylo možno pranířovat za snahu, Dosáhnul při první plavbě Titaniku rychlostního rekordu. Obrovitý parník byl stavěn jako luxusní plovoucí palác a ne jako rychloloď. Pokud se rychlosti týkalo, nemohl konkurovat štíhrejší a turbínami poháněné Mauretánii. ji popřel, že by působil na kapitána Smise, aby jej přiměl ke zvýšení rychlosti. Cestující první třídy, paní Ryersonová, která zpočátku sdělila novinářům, že jí v osudný večer Ismaj řekl, že zapálí další kotle a poplují rychleji, aby se co nejdříve dostali z ledových polí, odmítla, když měla toto tvrzení, stvrdit přísežně. Hodně Ismajovi pomohla výpověď kapitána Rostrona, jenž před podvýborem kategoricky prohlásil, že nikdy neslyšel o tom, že by u Kunardu, nebo u jiné velké společnosti, představitel rejdařství přítomný na lodi, vydával kapitánovi během plavby nějaké příkazy. Na palubě je jen jedním z cestujících. Totež potvrdil i kapitán Inman Iman Selby, bývalý velitel parníků Republic společnosti White Star Line, který řekl: Mám zkušenost, že majitelé White Star Line, pokud byla loď na moři, absolutně odmítali předkládat jejímu veliteli jakékoliv návrhy. Nemohu uvěřit, že by Ismaj zasahoval do velitelské pravomoci kapitána Smise. Americký autor Win Craig Wade ve své obsáhlé knize o Titaniku napsal, další skutečností, jež jasně vyplnula ze svědectví, bylo, že Ismaj pomáhal obsazovat záchranné čluny a snažil se důstojníkům zdůraznit naléhavost situace. Povinnost, kterou kapitán Smith zanedbal. Ismaj neodplul v prvním člunu, ale v jednom z posledních a skočil do něj, až když byl spouštěn. Totež učinili i jiní muži cestující první třídou a Ismaj zdůrazňoval, že byl na palubě jen o málo víc než cestujícím první třídy. Ale nikdo nekritizoval dalších 53 mužů z první třídy, kteří zachránili své životy. Namísto toho byl vyzvednut Ismaj a odsouzen pro nedostatek rytí z kosti, neboť odmítl potopit se s lodí. Konec konců ředitel White Star Line unese ostudu všech ostatních mužů, kteří přežili. V zájmu duševního klidu Ameriky, senátor Smith považoval za nezbytné, aby Ismaj strávil ještě jeden den vyvracením všech pověstí. A tak unavený Bruce Ismaj znovu předstoupil před vyšetřovací podvýbor. Smith se vrátil k depeším Karpátie, zaznamenaným radiostanicemi vojenského námořnictva, z nichž vyplynulo podezření, že se Ismaj hodlá při nejbližší příležitosti spolu s příslušníky posádky Titaniku vrátit do Anglie. Přestože již bylo oznámeno, že myšlenka pozdržet Cedric do doby, než Karpátia dorazí do New Yorku, byla lajk like tolerová, Ismaj neměl v úmyslu vyhýbat se odpovědnosti. Prohlásil, že tento plán schválil. Na vysvětlenou dodal. V tu dobu, Chápejte, jsem neměl nejmenší představu, že se připravuje vyšetřování. Smith se otázal. Kdy jste se poprvé o vyšetřování dozvěděl? Pět minut před tím, než jsem se s vámi setkal, pane. Odpověděl i Smaj, maje na mysli situaci, kdy Smith přišel na palubu Karpátie. Na to Smith přešel ke stále diskutovanému problému rychlosti Titaniku. Smith, vy jste neočekával nějakou vyšší rychlost a nesnažil jste se zatím tím účelem zvýšit výkon lodi? Ismaj, ne, pane. Nepředpokládali jsme, že by Titanic dosáhl vyšší rychlosti než Olympik. Smysl, měl jste nějaký rozhovor s kapitánem ohledně rychlosti lodi? Ismaj, nikdy, pane. Smysl, naléhal jste někdy na kapitána, aby zvýšil rychlost? Ismaj, ne, pane. Smysl. Víte o komkoli, kdo by jej nutil do vyšší rychlosti, než jakou loď plula při 70 otáčkách Ismay? Je skutečně nemožné představit si, že by na palubě lodí k takové věci mohlo dojít. Smith, co můžete říci, pane Ismay, k tomu, jak s vámi bylo zacházeno pod výborem podobu, když jste se musel podřídit našim pokynům Ismay? Přirozeně byl jsem zklamán, když mi nebylo dovoleno vrátit se domů, ale jsem zcela přesvědčen, že jste měl na mysli nějaký závažný důvod, když jste mě zde zdržel. Smith, souhlasíte nyní s tím, že to byla ta nejmoudřejší věc? Ismaj, myslím, že vzhledem k okolnostem ano. Smith, ani v mém odmítnutí povolit vám návrat nevidíte nezdvořilost? Ismaj, určitě ne, pane. Ještě nedávno hrdý a sebejistý loďařský magnát byl k nepoznání. Tragédie Titaniku a nelehké dny, které následovaly, nucený pobyt v cizí zemi, podřízenost cizímu vyšetřovacímu tribunálu a dusný příkrov vysloveně nepřátelské atmosféry, zdolali jeho sebevědomí. Navíc měl zřejmě pravdu jeden anglický autor, který napsal, že Ismajova suverenost a nepřístupnost byla jen slupkou skrývající velkou citlivost a zranitelnost. Teď byl jeden z předních světových rejdařů na pokraji sil. V úterý 30. dubna opustil Spojené stát a v jeho vlastní zemi jej již očekával další vyšetřovací tribunál. V ten týžden, kdy Ismaj odplouval, se vrátila do kanadského Halifaxu Loď McKay Bennett, kterou rejdařství White Star Line vyslalo 17. dubna do oblasti potopení Titaniku, aby pátrala po trosečnících a vyzvedla z moře mrtvá těla. Samozřejmě, že již nenašla nikoho živého, ale jen 306 mrtvých. Když je poprvé hlídky na McKay Bennettu zahlédly, z dálky připomínaly velký houf kolébajících se na hladině. Všichni nadnášení plovacími vestami, zůstali ve zpříjmené poloze, obklopeni spoustou drobných trosek. Někteří stále svírali předměty, kterých se chopili ve chvíli agonie. Konečně bylo také vyjasněno, proč lodi, které připluli ráno 15. dubna na místo katastrofy, nenašli žádná mrtvá těla přestože při potopení Titaniku se vrhlo do vody kolem tisíce lidí. Mrtvé totiž obklopili obrovské masy ledu, tvořící rozsáhlé ledové pole a golfský proud je odnášel od místa tragédie dál na severozápad, severovýchod. Žádná z lodí se také v tu chvíli, kdy měla před očima osud Titaniku, neodvážila příliš blízko k ledové mase. A tak vodní proudy a rozpouštějící se leď rozptýlili mrtvé nešťastníky v rozsáhlém prostoru. 116 mrtvol, které nebylo možno identifikovat, nebo které byly v příliš zlém stavu, pohřbila posádka McKay Benetu do moře. Ostatní byly uloženy do rakví a převezeny do Halifax. Z celých spojených států přijížděli do Halifaxské márnice pozůstali nezvěstných cestujících Titaniku. I prezident Taft tam vyslal důstojníka ministerstva války, aby zjistil, zda mezi přivezenými metvými není major Archibald Butt. Nebyl. Když přišla z McKay Benetu radiotelegrafická zpráva, O nalezení několika set mrtvol, White Star Line mu vyslala 22. dubna z Halifaxu na pomoc loď Mínii. Po týden trvajícím pátráním našla Mínia 17 mrtvol v prostoru vzdáleném asi 45 mil od místa potopení Titany. 6. května vypravil White Star Line za týmž účelem z kanadského přístavu Sorel, parník Montmagny který našel čtyři mrtvé. A 15. května White Star Line najala čtvrtou loď Algerina, jež vypula z přístavu St. John's na Novém Foundlandu. Našla jen jedno mrtvé tělo. Celkem objevili lodi pátrající z pověření rejderství White Star Line 328 mrtvých. Vyslané lodi však nemohly prohledat celou oblast severního Atlantiku a ještě po řadu týdnů parníky proplouvající tímto prostorem nacházela těla nešťastníků z nepotopitelného Titaniku. Parník Winifredien objevil jedno tělo 25 mil od místa katastrof. Německý parník Bremen ohlásil, že viděl na hladině asi 150 mrtvých, mezi nimi i muže ve večerním obleku ležícího na vyvrácených dveřích, a jiné na palubních lehátkách. Posádky lodí proplouvajících severním Atlantikem nazývaly tuto oblast plovoucím hřbitovem a mnoho kapitánů se po dlouhá léta místo místu potopení Titaniku vyhýbala. Vašichtonské vyšetřování bylo v podstatě skončeno. Smysl měl už schromážděno i několik desítek přísežných výpovědí zachráněných cestujících Titaniku. Téměř výručně z první a druhé třídy, kteří se po příjezdu Karpatie do New Yorku okamžitě rozjeli do svých domovů. Protože je z pochopitelných důvodů nebylo možno soustředit a zadržet jako příslušníky posádky, senátor hned po přesunu do Washingtonu přikázal dvěma spolehlivým vyšetřovatelům, aby zjistili místa jejich pohybu, pobytu, vyhledali je a jejich výpovědi zaznamenali. Teď ležel obsáhlý fascikl před ním na stole. Zůstávalo však něco, co u starané senátorově mysli stále nedopsávalo klidu. Byl to osud cestujících třetí třídy. Druhý důstojník Clyde like další důstojníci i řada zachráněných členů posádky sice vypovídali schodně, že cestujícím třetí třídy nebylo bráněno v přístupu na člunovou paluby, palubu, a že pro ně, samozřejmě především pro ženy a děti, neplatila žádná omezení při nastupování do záchranných šlun. Senátor však měl své pochybnosti, ve kterých je ještě utvrdil plukobník Anchibard Gracie, který byl vyšetřovacím podvýborem vyslýchán ve čtvrtek 25. dubna. Gracie hovořil o velké mase lidí, kteří se z podpalubí verhy vyhrnuli na člunovou palubu až v době, kdy již všechny záchranné čluny odpluvily. Proč se neobjevili dřív? Nemohli. Proč? Aby získal jasno. Rozhodl se Smith odjet do New Yorku a vyslechnout alespoň některé z cestujících třetí třídy, kteří se tam pravděpodobně stále ještě zdržovali. Ve čtvrtek 2. května doprovázen svým synem a tajemníkem dorazil do New Yorku a okamžitě se obrátil na irskou a židovskou přistěhovaleckou společnost s dotazem, zda jsou ještě ve městě někteří z anglicky hovořících cestujících třetí třídy Titaniku. Stejný dotaz učinil i u armády spásy. Bohužel se ukázalo, že většina z nich již New York opustila. Senátorovi byli přivedeni jenom tři muži. První z nich, Ir Daniel Buckley, byl jediný, kdo si stěžoval na počáteční omezení přístupu třetí třídy na člunovou palubu a k záchranným člunům. Pravil: Zpočátku se nás snažili držet dole v podpalubí. Nechtěli, abychom se dostali nahoru do prostoru vyhrazeného první třídě. Jeden cestující třetí třídy vstoupil na schodiště a když chtěl projít spojovacími dveřmi, přišel námořník a srazil jej dolů. Byly ty dveře zamčeny, otázal se Smith. V tu dobu, kdy jsme se pokusili dostat nahoru, ne. Ale námořník, nebo kdo to byl, je zamkl. Tak ten chlapík, co chtěl jít nahoru, zámek rozbil a šel k námořníkovi, který jej schodil dolů a řekl mu, že jestli se ho pokusí zadržet, hodí jej do moře, odpověděl Bakli. Měli cestující v podpalobí vůbec nějakou možnost dostat se odtud, Ptal se dál Smith. Ano, měli, zněla odpověď. Jakou možnost měli? Tázal se Smith. Myslím, že měli stejnou příležitost jako cestující první a druhé třídy, vysvětloval Bakli. Potom, co byly ty dvě vře vyvráceny, chtěl vědět Smith. Ano, odpověděl Bakli. Dalším svědkem byl norský emigrant Olaus Abelset, který se zachránil v skládacím šunu A. Vypověděl, že zpočátku byl východ z podpaluby uzavřen, ale pak jej otevřeli, aby mohly projít ženy a nakonec byl otevřen i pro muže. Senátor se otázal. Domníváte se, že cestující v podpalubí a na přídi lodi měli možnost dostat se ven a na paluby nebo byli drženi zpátky? Myslím, že měli možnost výjít ven, odpověděl Abelset. Nebyly tam zavřené dveře nebo brány nebo něco, co by je zadržovalo? Ptal se senátor. Ne, pane, neviděl jsem nic takového, pravil Abaset. Vy osobně jste nebyl nějak omezován? Bylo vám dovoleno jít na polubu jako ostatním cestujícím? Položil senátor poslední otázku. Ano, pane, zněla Norova slušná odpověď. Smyslovým třetím světkem byl Berg Picard. Vypověděl, že v podpalubí nebyly žádné zavřené dveře, které by jim bránili v přístupu do vyšších částí lodi. On sám prošel průchodem mezi prostory třetí a druhé třídy a vyšel na člunovou palubu. Pokud vím, prohlásil výslovně, nebylo cestujícím třetí třídy nikým bráněno v odchodu na vyšší paluby. Nebylo jim bráněno ani zamčenými dveřmi, ani ničím jiným. Senátor Smith si ke svému překvapení uvědomil, že i když bylo nepopiratelným faktem, že určitým způsobem byly možnosti záchany cestujících třetí třídy stíženy už například tím, že posádka v obavě z paniky činila opatření, aby se několik set mužů nedostalo předčasně na člunovou palubu, oni sami tato omezení minimalizovali a celkově byli toho názoru, že jim nikdo nebránil v možnosti se zachránit. Žádnou skutečně vážnou a konkrétní stížnost Smith od svědků z rad cestujících třetí třídy Titaniku neslyšel. Autor Win Craig wade hledal proto vysvětlení. V každém případě senátor vyvinul značné úsilí, obzvlášť s přihlednutím k tomu, že šlo o rok 1912, aby v souvislosti se záchrannými opatřeními obhálil na palubě Titaniku existenci třídní diskriminace. Avšak přistupoval k tomuto problému z hlediska právního a hledal příliš konkrétní formy bariér. Třídní omezení jasně na palubě Titaniku byla, ale daleko subtilnější a nebezpečnější než obyčejné železné brány. Především tu byla konstrukce lodi. Cestující třetí třídy byly umístěny na nejnižších pasažerských palubách na přídi a na zádi, vodotěsné přepážky je oddělovaly od střední části lodi a neměly ze svých vlastních palub přímý přístup na člunovou palubu. A protože čluny byly naplňovány podle zásady, kdo dřív přijde, ten dřív odpluje, cestující první třídy na tom byly nesrovnatelně lépe než lidé z podpalubí. Ve srovnání s první nebo dokonce i s druhou třídou k organizování a řízení cestujících třetí třídy bylo k dispozici podstatně méně stevardů. Početné jazykové bariéry zmatek jenom zvyšovaly. Všechna zjištění naznačovala, že nejhorším nepřítelem a největší překážkou pro cestující třetí třídy byla jejich vlastní nerozhodnost. Iberg Picard řekl, že zatímco on se vydal na člunovou palubu, ostatní cestující se dohadovali, co dělat, zdají jít nahoru, někteří to považovali za nebezpečné, jiní ne. Třídní rozdíly ovládující celou společnost se zákonitě odrazily v myslích cestujících, kteří i ve svém normálním životě byli považováni a bohužel mnozí se s tím smířili za občany třetí třídy. V okamžiku krize jim tento pocit svázal ruce. I švéd August Venerstrom vzpomínal na odevzdanost a smířenost s osudem, jež zavládla v podpalubí Titaniku. Jeden z našich přátel, muž jménem Jon Lundal, který byl na návštěvě staré vlasti a teď se vracel do Spojených států, nám řekl: Zbohem, přátelé! Jsem příliš starý na to, abych se rval s Atlantikem. Odešel do kuřáckého salonu a tam na židli čekal na svůj konec. Totež udělala i jedna angličanka. Posadila se k piánu s dítětem na kolenou a hrála, dokud je atlantský hrob oba nepohltil. Stovky lidí se schromážili kolem kněze, modlili se, naříkali a žádali Boha a panu Marii o pomoc. Tak tam zůstali naříkající, až se jim voda zavřela nad hlavami. Jen se modlili a úpěli, nehnuli rukou, aby si sami pomohli, ztratili vůli a čekali, že Bůh udělá všechnu práci za ně. Senátor Smith zůstal v New Yorku několik dnů. Potřeboval vyřídit ještě řadu jiných záležitostí. 10. května se vrátil do Washingtonu a začal psát závěrečnou zprávu zahrnující výsledky práce vyšetřovacího podvýboru. 20. května byl její text schválen ostatními členy podvýboru. Měli jen nepodstatné připomínky. O tři dny později byla zpráva přijátá Senátním výborem pro obchod, který smyslu vyšetřovací podvýbor zřídil. Následujícího dne 24. května se smysl dozvěděl, že do New Yorku připlul Olympic, sesterská loď Titaniku. Senátor měl poslední možnost před předložením zprávy Senátu a před pronesením své závěrečné řeči si ověřit určité technické otázky a ujasnit si přímo na palubě lodi téměř identické s Titanikem správnost či nesprávnost některých závěrů a tvrzení činů posádky a cestujících Titaniku. Požádal kontradmirála Richarda M. Wota, hlavního konstruktéra vojenského námořnictva, aby jej doprovázel jako odborný poradce a příští den se znovu vydal do New York. Senátor, admirál a stenograf se objevili od dopoledne 25. května na polubě Olympiku zcela neočekávaně a jejich příchod vyvedl kapitána Herberda, Herberta Hedoka úplně z míry. Okamžitě telegrafoval viceprezidentovi IEM P.A.S. Franklinovi, co má dělat a dostalu se mu odpovědi, že Franklin se co nejrychleji dostaví na loď a mezi tím, aby byla senátoru Smithovi vyhověno ve všem, oč požádá. Na kapitána Hedoka, jednu z nejrázovitějších postav britského obchodního loďstva, se v posledních dnech řítila jedna nepříjemnost za druhou. Z 24. dubna měl Olympik vyplout ze Southamptonu na další cestu přes oceán. Jeho posádka se však odmítla plavby účastnit, dokud nebude opatřen takovým počtem záchranných člunů, který by v případě nehody zajistil bezpečnost všem lidem na palubě. Již předtím dal Bruce Ismail pokyn, aby byl počet člunů zvýšen, ale vzhledem k časové tísni dokázalo rejdařství opatřit pro Olympik jen 40 skládacích člunů, které posádka prohlásila za prohnilé a neschopné plavby. Potom na 285 topičů, přikladačů a mazačů vzalo své věci a opustilo loď, přestože jim kapitán Hedok marně nařizoval, aby se vrátili. tak je stejně zbytečně žádal a nakonec bez úspěchu varoval, že to, čeho se dopouštějí, je spoura a následky budou velmi vážné zprávy o vzpouře na Olympiku samozřejmě okamžitě obletěly celý svět a White Star Line nezbylo nic jiného, než plánovanou plavbu odložit do doby, než bude zajištěn dostatečný počet kvalitních záchranných šlunů. Sotva se kapitán Hedox pamatoval z jedné rány. Objeví se mu znenadání na polubě americký senátor, kterého v těchto dnech většina angličanů považovala za svého úhlavního nepřítele. Nezbývalo však, než se tvářit v lídně a vidít mu stříd. Senátor si s velkým zájmem a s uspokojením prohlížel řady záchranných člunů. Olympik byl nyní vybaven čtyři a čtyřiceti velkými dřevěnými čluny. Uspokojení však vysílal smutek při pomyšlení, že kdyby takto byl před půl druhým měsícem vybaven Titanik, 15 lidí mohlo dnes žít. Smysl požádal kapitána, zda by bylo možné jeden z šunů spustit. Hedok zavolal šest mužů, kteří odstranili ochranou plachtu, člun vyklonili a začali spouštět. Když byl na úrovni paluby, senátor se ke kapitánovi obrátil s další žádostí která starého mořského vlka na okamžik zjevně, zjevně vyvedla z míry, zda by nevadilo, kdyby před spuštěním do šlunu nastoupilo 65 mužů. Hedok se však rychle zpamatoval a zakrátko člun zaplněný požadovaným počtem příslušníků posádky začal klesat k vodní hladině. Smith s hodinkami v ruce operaci pozorně sledoval. Člun bez nejmenší potíže dosedl na hladinu. Celé to trvalo 18 minut. Senátor se tedy mohl na vlastní oči přesvědčit, co dokáže vycvičená a dobře zorganizovaná posádka, přesně znající a přesně plnící své povinnosti. V rozhovoru, který následoval, se kapitán Hedok zmínil, že má na palubě jednoho topiče, který sloužil na Titaniku během jeho jediné osudové plavby a měl to štěstí, že se zachránil. Smith okamžitě projevil zájem promluvit si s ním. Hedok chtěl topiče zavolat na palubu, ale senátor trval na tom, že za ním zajde dolů do kotelny. Hedokovi opět nezbylo než souhlasit. A tak Smith, admirál Watt a stenograf za doprovodl vrchního strojníka Olympiku se šplhali prakticky až na samé dno lodi. Tam v kotelně číslo 6, zabírající pátou vodotěsnou komoru od přídě, se uskutečnil rozhovor amerického senátora s topičem Frederikem Barretem, který měl službu ve stejné kotelně na Titaniku, když došlo k nárazu na led a jenom o vlas unikl před záplavou valící se morské vody. Výpravu senátora Smise do podpaludních prostor Olympiku, naplněných uhelným prachem, nazval následujícího dne list New York Journal jednou z nejneobvyklejších služebních cest, jakou kdy americký senátor vykonal. Barrett senátora provedl kotelnou a když se zastavili u dveří ve vodotěsně prepážce, Smith se otázal, jeli možno je spustit, aniž by to zkomplikovalo situaci na lodi. Barrett přisvědčil a ručně uvolnil jističe. Ocelové dveře okamžitě začaly centimetr po centimetru klesat k podlaze. Topič současně senátorovi vysvětlil funkci signalizačního zařízení, jimž byly do kotelny předávány pokyny můstku. Pověděl mu, že v neděli 14. dubna byly poprvé zapáleny tři další kotle, takže před srážkou sledovcem bylo na Titaniku v provozu víc kotlů, než po celé předchozí trvání plavby. To byla pro smise velmi důležitá informace. I když se Ismajovi dalo věřit, že Titanic neplul v té době maximální rychlostí, z Baretova tvrzení vyplynulo, že v blízkosti ledového pole nejenže že nesnížil rychlost, ale plul rychleji než kdykoliv předtím. Jedna z významných otázek byla vyjasněna a senátor mohl být tentokrát s výsledkem své New, Yorké, New Yorkské cesty spokojen. V neděli 26. května se vrátil do Washington. Velká zasedací síň amerického senátu byla v úterý dopoledne 28. května 1912 zaplněna do posledního místečka. V řadách sedadel zasedli senátoři a galerie byly přeplněny diváky. V 11 hodin vešel do sálu s objemným svazkem papíru pod paží senátor za stát Michigan William Olden Smith, aby předložil zprávu vyšetřovacího podvýboru a pronesl závěrečnou řeč. Zřetelně na něm byla patrna obrovská únava. Bledá tvář a zarudlé oči svědčili o neprospané noci, po kterou připravoval řeč a činil poslední úpravy na předkládané zprávě. Tu teď předal předsedovi výboru pro obchod Knutu Nelznovi, obrátil se k předsedovi senátu a začal hovořit. Pane předsedo, Moji spolupracovníci a já vracíme pověření, které nám bylo uděleno 18. dne měsíce dubna a kterým nám bylo přikázáno okamžitě zahájit vyšetřování okolností vedoucí ke zkáze Parníku Titany. Jsme si vědomi odpovědnosti našeho úřadu a proto je naším přáním, aby bylo Senátu známo, že při provádění jeho příkazů jsme byli vedeni výlučně obecným zájmem a přáním dostat očekávání našich kolegů bez předpojatosti, předsudků, senzacechtivosti nebo pomlouvání živých či mrtvých. Věřili jsme, že tuto povinnost nejlépe splníme přesným zjištěním skutečného stavu věcí. Pak senátor přešel ke stavbě Titaniku, jeho zkouškám, kvalitě lodi i posádky. Pravil, že výcvik posádky a kázeň byly zanedbány. A když přišel okamžik krize, absolutní nepřipravenost ohromila jak posádku, tak cestující. Obvinil britské ministerstvo obchodu že svými laxními předpisy a nedbalými prověrkami přispělo z největší části k strašlivé katastrofě. Okolností, které k ní napomohly, bylo mnoho, zejména prokázaný fakt, že přes varovné signály lodi zvyšovala rychlost. Depeše hovořící o nebezpečí spíše podněcovali vyšší výkon, než aby vyvolali obavy. O sobě kapitána Smise řekl, že ti, kdo jej dobře znali, jej musí ne s ale s lítostí obvinit z přehnané sebejistoty a neochoty respektovat opakovaná varování přátel. Kritická slova senátor vyslovil i na adresu prvního důstojníka Mardoka, jenž ve snaze odvrátit srážku odkoňil příď. Tedy část lodi nejlépe připravenou na to, aby vzdorovala nárazu, a vystavili ledové hoře nejzranitelnější místo. Další chybou bylo, že nebyl vyhlášen všeobecný poplach. Lodní důstojníci nebyli schromážděni, organizace a kázeň zklamali, a i záchranné práce byly započaty neorganizovaně a pozdě. Smith tvrdě kritizoval situaci. Za které cestující třetí třídy nebyly včas uvědomění o rozsahu nebezpečí, a když nakonec zjistili, jak se věci mají, většina záchranných člunů již byla na moři. Ostře odsoudil způsob, jakým byly obsazovány čluny, zacházení s nimi a jejich vybavení. Zdůraznil, že byly spouštěny jen částečně naplněné a nevybavené kompasy a jenom tři z nich měli lampy. Kromě toho příslušníci posádky je obsluhovali tak špatně, že kdyby brzy nedorazila pomoc, postupující ledové pole by je rozdrtilo. A stejně tak by neobstáli na neklidnejším moři. Ale především, téměř 500 lidí zahynulo zbytečně proto, že při obsazování záchranných člunů nebyl ze strany důstojníků uplatněn potřebný řád a kázeň. A přesto bylo řečeno některými benevolentními osobami, pravil se smutným sarkazmem senátor, že kázeň byla vynikající. Jestli toto byla kázeň, co je potom nekázeň? Někteří členové posádky, kterým byla svěřena péče o se vůbec neohlásili na svých služebních stanovištích. Ale co nejrychleji opustili loď s takovým nezájmem o plnění povinností a s takovou lehkomyslností, že je to až neuvěřitelné. A někteří z těchto mužů vyprávějí, jak vyčkávali se svými jen z části obsazenými čluny, až utichne zoufalé volání topících se o pomoc, a z bezpečné vzdálenosti sledovali, jak umírají ženy a muži a jejich kolegové důstojníci, jejich statečnost je světlým okamžikem této tragédie a náleží k nejskvělejším tradicím moře. Jak vidno, senátor Smith neměl příliš pochopení pro způsob, kterým pátý důstojník Titanitu, Titanicu, Titaniku Herold Lowe organizoval načnou číslo 14 záchranu topících se nešťast. Poté začal Smith hovořit o Kalifornienu a kapitánu Lordovi. Řekl, není příjemnou povinností kritizovat jednání nebo komentovat nedostatky jiných, ale čistá pravda musí být řečena. Kapitán Lord prohlásil, že z pozice, ve které jsme zastavili, k pozici, ve které pravděpodobně Titanic narazil na let, bylo 19,5 míle. Já jsem toho názoru, že to bylo mnohem blíž, než je kapitán ochoten přiznat, a opírám svůj soud o vědecké šetření Hydrografického úřadu naší vlády. Smith pak pokračoval podrobným rozborem výpovědi kapitána Lorda, včetně jeho přiznání, že si uvědomoval, jak tu noc byla v Severním Atlantiku nebezpečná situace, a přiznání toho, že z jeho lodi byly spozorovány rakety. Řekl. A to, že kapitán Lord nepřikládal na své lodi, Nepřikázal na své lodi vzbudit radiotelegrafistu, klade na tohoto důstojníka obrovskou odpovědnost, které uniknout bude pro něj nesmírně těžké. Kdyby byl stejně aktivní při manévrování se svou lodí, jak byl při signalizování morzovou lampou, je vysoce pravděpodobné, že všechny lidské životy zmařené při této katastrofě mohly být zachráněny. Příkazy lidskosti by měly za takových okolností vést k větší prozíravost. Jsem si ze svědectví kapitána Kalifornionu dobře vědom toho, že klame sám sebe představou, že mezi Titanikem a Kalifornianem byla loď. Ale za rozbřesku žádná loď nebyla viděna a žádné jiné rakety nebyly spatřeny nikým z Titaniku ačkoliv všichni takové znamení toužobně vyhlíželi. Viděli jen bílé světlo Kalifornienu, které zazářilo v okamžiku, kdy Titanic narazil a zmizelo, když se potopil. A žádná loď nemohla odplout na západ, aniž by proplula kolem Kalifornienu na severu, neboť kolem Titaniku na jihu, nebo kolem Titaniku na jihu. Ledové pole zadrželo jen dvě lodi. Titanic a Californian. Na to Smith citoval dodatek článku 2 Bruselské konvence, zavazující velitele lodí k poskytnutí pomoci a pak pokračoval. Jednání kapitána Kalifornienu si žádá drastických opatření ze strany britské vlády a vlastníků této lodi, kteří jsou totožní z vlastníky nešťastného Titaniku. Tím senátor Smith Vyřkl svůj ortel nad kapitánem Lordem. Pokud se týkalo Bruse Ismaje, nehodal senátor stavět jeho odpovědnost na stejnou úroveň jako odpovědnost kapitána Smise. Přestože se během vyšetřování velmi snažil o to, aby zjistil, zda Ismají působil na kapitána, aby zvyšoval rychlost lodi, nepodařilo se mu nic takového prokázat nemohl ani přehlédnout vyjázení kapitánů Rostrona a Silbyho, kteří vyloučili, že by někdo mohl kapitána během lodi, během plavby ovlivňovat. Nakonec, i kdyby k tomu přece jen došlo, rozhodující odpovědnost stále zůstávala na kapitánovi. Senátor zcela objektivně zmínil i skutečnost, svědčící v v prospěch, Především jeho pomoc při spouštění záchranných člunů a opakovaně upozorňování na akutnost hrozícího nebezpečí. Pravil, že generálnímu řediteli je na nejvýš možno vytýkat nepřímou odpovědnost, danou prostým faktem jeho přítomnosti na lodi, která určitě kapitána povzbuzovala k tomu, aby plul vyšší rychlostí, než jakou by byl zvolil za normální situace. Poté Smith vysoce vyzvedl zásluhy kapitána Karpátie Rostrona a navrhl Senátu, aby bylo vydáno společné usnesení obou komor kongresu, kterým by byl prezident Spojených států pověřen předáním medaile cti kapitánu Arturovi Henrymu Rostronovi. Tato medaile představuje nejvyšší ocenění statečnosti jaké může americký kongres udělit. Senát hlasováním vyjádřil souhlas s tímto návrhem. V závěru svého projevu Smith předložil Senátu návrhy dvou zákonů. První, později známý jako Smithův zákon, zásadně měnil stávající principy námořního zákonodárství. Druhý žádal zřízení speciální komise, která by přešetřila současné předpisy a pravidla Týkající se konstrukce a vybavení všech zaoceánských lodí. Smyslové návrhy, s velkým úsilím a za pomoci řady expertů vypracované v obdihovo hodně krátkém čase, znamenaly významné zásahy do celé široké oblasti dosavadních právních předpisů. Značně omezovaly dosud prakticky neohraničené možnosti mocných trustů, jako byl Morganův IMM. Snažících se o monopolizaci transatlantské osobní přepravy. Zasahovali i do otázek konstrukce a vybavení oceánských parníků. Smysl požadoval, aby nově stavěné oceánské lodi byly kromě příčných vodotěsných přepážek opaceny i podelnými, aby byla zvýšena kapacita vodních čerpadel a především, aby byl na palubě dostatek zařízení k záchraně životů. V případě nebezpečí. Záchranné čluny měly být standardizovány a mělo být vyloučeno používání provizorných skládacích člunů. <kly> člunů měla nést loď tolik, aby mohli pojmout jak celou posádku, tak takový počet cestujících, jaký byla loď oprávněná vést. Pro každý záchranný člun měla být určena skupina čtyř příslušníků posádky, kteří by uměli s člunem zacházet. Každý záchranný člun měl být alespoň dvakrát měsíčně cvičně spuštěn a posádka cvičena v jeho obsluze a ve veslování. Nejméně jednou za půl roku měly být současně spuštěny všechny čluny. Než loď opustí kterýkoliv přístav Spojených států, má být každému cestujícímu a členu posádky přesně určeno místo v konkrétním záchraném člunu. Smith dále navrhoval, aby nesměla vypnout z amerického přístavu žádná loď, vezoucí 50 i více cestujících, pokud nebude vybavena radiosanicí s dosahem nejméně 100 mil. Dále, aby bylo zjištěno, přímé, zajištěno přímé spojení mezi radiotelegrafisty a můstkem, tento požadovek vycházel ze smutné zkušenosti Titaniku, kdy životně důležité depeše zůstaly ležet na stole radistů, protože nebyla ochota nebo čas odnést je na velitelský můstek. A aby dva radisté nebo i více radistů zajišťovali nepřetržitou službu 24 hodin denně. Nakonec Smith žádal úpravu používání signálních raket. Každý, kdo vystřelí nebo dá vystřelit raketu z lodi plující na volné moři, za jiným účelem než jako tisňový signál bude přísně potrestán. Tyto návrhy zákonů doznaly v průběhu projednávání a schvalování určitých změn a u některých doporučení se jejich uvedení v platnost dlouho zdrželo, ale nakonec se podstatné části smyslových návrhů staly součástí amerického práva a mezinárodními smlouvami se k jejich respektování zavázaly, prakticky všechny státy, jejichž lodi brázdily vody světových moří a oceánů. Michiganskému senátorovi nutno přiznat, že nezanedbatelným způsobem přispěl ke zvýšení bezpečnosti moderní mořeplavby. Dne 12. listopadu 1913 se sešli v Londýně delegáti Mezinárodní konference o zajištění bezpečnosti života při plavbě na moři. Spojené státy zastupovali senátor Theodore Barton a generál George Uller, prosazovali mezinárodní uznání některých zásad smysova zákona, například dostatečný počet záchranných člunů, přesná pravidla pro použití tísňových raket a lepší organizaci radiotelegrafické služby. Jednání konference trvalo dva měsíce skončilo 20. ledna 1914. Jejím velmi důležitým výsledkem bylo zřízení Mezinárodní hlídkové služby, kdy dvě plavidla měla neustále strážit hlavní trasy vedoucí severním Atlantikem, sledovat pohyb ledu a hlásit sebe menší nebezpečí, jež by mohlo ohrozit proplouvající lodi. Odpovědnost za organizaci této služby Převzali Spojené státy a prezident pověřil celní orgány, aby jejich plavidla od 17. února 1914 zahájila hlídková. Náklady byly rozděleny mezi hlavní námořní mocnosti. Po vypuknutí první světové války tuto povinnost převzala nově zřízená americká pobřežní služba. Kromě sledování a hlášení pohybu ledu, patřilo k její činnosti udržování meteorologických stanic rozmístěných na moři, dohled nad dodržováním mezinárodních námořních úmluv a smluv a střežení bezpečné navigace na volném moři. Každoročně také 15. dubna připlouvala její loď k pozici 41 stupňů a 46 minut severní délky šířky a 50 stupňů a 14 minut západní délky kde schazovala do moře věnec. International Ice Patrol působí do dnešních dnů. Dnes nad studenými vodami severního Atlantiku denodenně hlídkují její letouny. Sledují mořské ledovce a pomocí moderní techniky objevují i lidové kry skryté pod hladinou a po stanovení jejich polohy, směru cesty a přibližné rychlosti podávají zprávy všem lodím v blízkosti. Ve výroční den stroskotání Titaniku přiletá letadlo s věncem květů nad místo, kde před tři stoletím klesla velká loď do hlubin.